Prosím vás, klíčová věc, je tady pan Odvárka? Je. Já jsem se totiž dvakrát nezeptal a dostal jsem řadu dotazů, proč. Je tady pan Odvárka? Je. Tak jsem to dohnal. Tak. Tady pár pozoruhodných zpráv. Recept na dlouhověkost, dámy a pánové, žádné manželství a hodně čokolády. Upřímnou soustrast těm, co jsou ženatí. Tady, vidíte, teď jsem o tom mluvil, policie prověřuje stavbu tunelů v Brně za 12 miliard korun. Je to určitá specifikace Česka, že my umíme tunelovat i na tunelech. Tohle je zajímavý experiment, když nikdo nebude muset pracovat. Němci začínají zkoušet zajímavý experiment, že by byla takový nepodmíněný takzvaný základní příjem, který by každý dostával bez ohledu na to, jestli pracuje nebo ne. Byl bych rád, kdybych byl součástí toho pokusu. Opravu tunelu, stavebnictví, jedeme, jo, to je naše. Opravu tunelu vyhrála firma s jedním zaměstnancem. Prověřím to, slíbil ministr. Děkujeme. No a tady, tohleto je taky dobrý netradiční pečivo, banánový chléb a bačkora. Tak dobrou chuť. Tak, to by bylo všechno, dámy a pánové.